říkat. Já nevím, co něco říkat křesí? No, nejdřív řekně, co to vůbec, co to je. Jen tak? Bavila ses dneska? No, bavila. Fakt? Jo, jsi úplně nejlepší. Ne, to nejsem. No jo. Nejlepší je pan prezident. Počkej, kde se natáčíš? Jo, už jo. Jo? Jo, už natáčím. Aha, no tak super, fakt, jsem moc spokojená. A to teď neříkám, jako, že to mám říkat, ale vážně jsem spokojená. Ona to neříká, že to mám říkat. My jsme se to pak užili, úplně super. My jsme se to naučili říkat. No, jako, ne, vážně, využili jsme tady úplně všechno, co tady šlo využít a Peťa je opravdu prvotřídní, suprovej. Díky, Kristi. Jsem vyčerpaná. A on taky. To zní divně, ale pak jsme jenom fotili. Díky, čau.